Tak řekni něco na plnou hubu. To je hodně tenký led. Oj! Ježiš. Spal jsi někdy se svou faninkou? A taratata. Kde jste Co jako tohle, to mě zajímá. To máš místo Starbucks. Chceš kyblíček? Tak to bylo fakt nejhorší, to jsem Si nečekala. skončím někde na jípce. To asi nejlepší rande, které jsem zažila. A tohle nikdy nezapomenu. Dámy a pánové, je mi ctí tady přivítat dva vzácné hosty. Po mé pravici sedí člověk, slečna, která se vyzkoušela, jaké je to na Kanárských ostrovech soutěžit o jednoho nebo respektive o dva muže. A tím je Mary. Mary, vítej u nás. Děkuji moc za pozvání. Bojíš se trošičku toho, co tady máš teď před sebou? Jo, docela jo. Jsi plná očekávání, co tě dneska čeká. Jo. A samozřejmě je mi ctí také přivítat druhého hosta, který sedí po mé levici. A tím je člověk, který taky prošel spoustu reality show, vyzkoušel taky bojovat v kleci, je to tak. Byl na ostrově lásky a tím je Sandro. Sandro, vítej u nás tady. Děkuji za pozvání, teda za chvíli možná nebudu děkovat. No, nech si ty slovíčka ještě na později, protože nás samozřejmě čeká krásná tady více možná i půl hodinka podle toho, jak se vám bude dařit tady. Pojďme si představit pravidla hry, který máme. Máte po své pravici otázky, které budete klást sobě navzájem. Ale předtím, než vlastně budete pokládat ty otázky, tak tomu proti sedícímu vyberete jídlo, které pokud na tu otázku neodpoví, tak si bude muset dát. A dát si takovým způsobem, to hezky rozžvejkáš, vychutnáš to, polkneš. Ukáž ještě Pokud jednou? bude teda Jak teda? Dobře. a pak to, buď to spolkneš, a pokud by ta byla velká nouze, tak tu máme ještě kýbl poslední záchrany. Super. A nebo ta varianta druhá je, že odpovíte na tu otázku, kterou vám položí. Jo. Tak jste připraveni. Dámy a pánové, je čas zahrát si hru. Rozhodni se. Moc se těšíme. Dámy a pánové, pojďme si představit jídla, které jsme si dnes pro vás tady připravili. Sedí přede mnou česnek a horká čokoláda. Čokopuding a sriracha, to je pálivý s pudinkem, stoletá vejce, To není dobré. pivo a vanilková zmrzlina. To zní dobře. No tak ale počkej, cvrček v želé, espresso shot s okurkovým lákem, pozor, citron s kečupem, syrový losos s vodkou, Mňam. psí granule s mlékem, Cože? tajná jednohubka, jahody s rybí omáčkou, jogurt s červy. Toto si všechno pro vás připravil náš tajný šéfkuchař. Tak jste připraveni, Mary? Jo, těším se. Bude to těšnější na rande v Bacheloru. Dost pravděpodobně. Sandro, jsi připravený? Jsem připravený. Kdo z vás si začít? Pojďte si dát kamenušky papír, to začne. Na 3. Raz, 2, 3. Raz, Dva, 2, tři. 3. Raz, 2, 3. Raz, Že si děláte prdel, ne? Ne. Takže Mary, začínáš. Takže teď začínáme tím, aby jsme si to znovu zopakovali. Vybíráš jídlo, který si Sandro v případě, když nebudeš ti odpovědět, bude muset sníst. Zkusíme ty tajné jednohubky, možná to bude něco Takže mu to dobrýho. můžeme otočit, ty jednohubky, Jo? otočme No to to je hezky, jako jak to čičí vidí. žrádlo, to víš. My- Jsou tajné Myslíš? jednohubky. Ale Sandro. myslím si, že Čukni jsou si tady to i pořádně. horší věci, Ne, nech mu to ne? takhle na to vidí, čukni si k tomu, zase nepodváděj to. Jasně, že to je jídlo pro kočky. A záchod Bio máme maso. teda. Záchod je blízko. Takže Mary, vytáhni si jednu kartičku a přečti nahlas, Sandro. Který z raperů by měl skončit, protože neumí rapovat? To je hodně tenký led. Já určitě nechci nikoho špinit. A jen pošpij. A ne, určitě na nikoho nechci plivat. Tak řekni něco na plnou hubu. Jako vím, kdybyste se mě zeptali, kdo je dobrý rapper, tak... Tak buď gentlemanem, tak si dej. Ještě mi jako práci. čičídlo, ne. Dej si to, nebuď se toho. Nebuď srát, dej si to, dělej. Počkej, já musím přemýšlet. Sandro, nepřemýšlej, dej si to jídlo. Jsi mi nedala Na něco jazyček, ať si dá, jiného. na jazyček si to dej. Jen tak Proč jsi mi nedala něco jiného? No, jelikož Představ nechci si v nikoho italské špinit, restauraci. takže... Dobrý, tak... Sandro, ukáž, hele. To je muž. Zavři oči a představ, že to je třeba to. Já ti to připravím ten paštika. kyblík radši, jo. Nemám ten kyblík. Ježiš. Z globusu. Není to tak špatný. Dej si to, dej Já jsem si. ti říkal, že je to Ti to dobrý. spadlo na ten stůl, prosím Já vám tebe, jak to není říkám, to špatný. kočičí jídlo není zas tak hrozné. Mary, počkáme pak na tebe, jo. Nebo se taky přijde řada. Tak co, Sandro? Oj. Tady máš kýbl. Vychudá. A zkus to paščíka. Nom. Je to paščíka, protože to paščíka. No, není to tak hrozný. Že jo, já jsem Ty to sežral celý, To jo? jo, to je dobrý, ten Ty měl hlad, vole. že jo. Tak, co s tebou teď? Já jsem jedl kočičí jídlo, chceš ochutnat? Popsí granula. Při granulky by se zdal. Říká si, že to není tak špatný. něco zajímavějšího. Teďko si měl kočičí, tak teďko Taky budu dej ty mít stoletý vajíčka, ne? Ne, tak já ti dám, Dej to já ti normálně, dám tu budeme. čokoládu, ty si dá nějaký dezert, takže já budu Česnek a horká čokoláda teda, Sandro. Ano. Jsi si jistý? Ano. Jede k Ježiš, tobě Budu česnek a zlej, horká velmi čokoláda. hodný, děkuji. Tak,
Vytáhni si z karet. Ale to smrdí česnekem jako brutálně. To pak bude, aby si koupila žvejkačky. Jakože. Jej. Tak pojď, Sandro, otázka. Seřaď tyto muže od nejatraktivnějšího po nejméně. Hrasťo z Růže pro nevěstu, dvojčen Martin, Jan Solfrong z Bachelora. Tak asi víme, kdo je poslední. Já jdu na to. Tak pojď na to. Se mnou bude souhlasit celá Česká republika a Slovensko taky. Je to Rastia. A Rasto je na poslední nebo na první? Na prvním místě. To jsi Jakože... přeskočila ty dva, ale už. Počkej, já chci začít tím lepším. Topkem, takže top je Rasto teda. Jakože jo, je nejatraktivnější. Takže Slováci prostě lepší než Češi. Jo. A co je jako na něm nejvíc jako hot? Za prvé pro mě No, ne pro osobně. tebe, ne pro mě, Je tak já trošku nevím. tmavší typ, já mám radši tmavší Mavší, typy. když je to prostě opálenější. Trošku jo. Když je jako prostě tmavý. Dobře. Tak jo, dobrý. Druhý půjde Martin, protože mně se třeba líbí už jakoby spíš ty jeho činy, jak se zachoval v té show a tak. Takže v druhé místo. Druhé místo. A bohužel Jana Solfronka dám na třetí místo. A proč? A to není nic osobného, prosím. Jo, Honzi? To už nezachráníš, ale proč jako... Něco mi tam prostě je takový jak strojný trošku. Já tam necítím žádnou z něj energii, která by mě jakoby mohla... Jo, no prostě je nudnej, dobře. Tak. Jaké jídlo vybereš Sandrovi? Já chci, abys ochutnal tu, jak si přeješ, ten syrový losos s vodkou. Mě to Jseš mega hodná. zajímá, jaký to bude jako... Tak, otázečku vyber, prosím. Teďko jdeme na to. Spal jsi někdy se svou faninkou? A taratata. Tak padlo to tam, podle mě. Hele. Ten dráčik to tam prostě poslal. Napíš se. Takže jaká je tvoje odpověď? Ano, spal jsem se svou faninkou, s kterou jsem se pak i vídal. Takže jste randili spolu. Takže jsme randili A jaká spolu. to byla éra jenom? Byla to po Love Islandu? Bylo to po Love Islandu. Po Love Ano. Islandu si se teda takhle... A byla to jenom Ale- jedna, nebo jich bylo víc? Byla to jedna. Jedna, jo? Jsi si Ano, s jistý? kterou jsem se vydával. Ale já už jsem odpověděl, já to mám za sebou, takže... Já jsem se tady svou Mary. faninkou nespala. To jsme rádi, že upřesnění, Mary. Co bys si chtěl, aby se jako dala, podle tebe? Červíky s jogurtíčkem si dal. Hej, jakože jsem zvědavá, klidně můžu. Jsi holka z Ruska přece, ne? Vy jste Tak, to byl drsný. dobrý Tak, výběr. otázečku Tak, no na vyber, otázku. otázečku. To jsou takové otázky. Která z účastnic Bacheloru vypila nejvíce skleníček alkoholu? Kdo tam nejvíc klastá? Přiznej to. No ale já ne, vypadá to nebyla, jo. podle telky, jo, ale ne, jste já to jsem udělali tam po hodně alkoholu? nalívala, jo. Ty jsi jenom nalívala, ty jsi se starala o to, aby byl pitný režim pravidelně. Hodně pila, asi vál si vždycky dávala. Ale tak nešpiň a dej si toho červíka. Tak jo, jakože já nemám problém s tím, ale prostě Tam zajímají nemáš mě, příbory, když tak jdeme. zajímají mě teďko ty červy, no. No, hele, je tam spousta bílkovin, je to všechno bio, neboj se. Jogurt je taky bio, hele. Ty jsi to dala hodně docela. Ale ty jsi dala holka teda. To je dobrý, no. Jo. Klidně to si celý. Má tu dneska dobrýho kuchaře. Počkej, takže to schystal ty, jo? To Ty se mi jsi to ten- válo doma si... Ne, já nejsem ten kuchař. Já bych věděl, koho mám vyzvat do kleše pak. Dej mi ty vajte, to. To želé, To že? želé mu dej to želé. No to želé Ať se vypadá rozhodne teda ona. odporně, no. Že jo? A No. tahle to jsou, on je taky sportovec a potřebuje bílkoviny. A Jo. cvrček Ne, má ne, spoustu to není, tam bílkovin. nejsou žádné bílkoviny. To jsou, Cvirčky jsou To bílkoviny? se ještě ve Fakt fitku dáš? nepoznal. Jo. Tak, Tak dík, počkej, ty štíkova. tak. To platím hezky. Nezapomeň otázku vylosovat a jdeme na to. Kdo je podle tebe lepší rapper? Kalin nebo... Jak se to čteš? Stein. Stein. Sandro, tak povídej. Kalin, ale oba dva jsou výborní. Ne, to není otázka, musíš říct, jako to je takový, to je všeobecný. Musíš jako jasně být stručný. Kalin, ten je prostě vyprodal autoarénu a... Má lepší písničky? Ty mně se písničky líbí od obou jako stejně. No to je zase to je zase odpověď jako od obou, no tak jako... Na to nejde říct, prostě Kalin je jakoby... Tančíš víc jako na jeho písně, nebo posloucháš ho ve fitku, Kalina víc? Tak neposlouchám ve fitku, ale tam Nebo ty poslouchám neposloucháš jiný písničky. jiný písničky, takže Ne, ne, konkurenci ne. určitě. Takže Kalin. Tak to se dá počítat za odpověď. Jsi spokojená s odpovědí? Jo. Tak dobře, točíme. Kávičku. jsme tady ještě neměli. Kávičku a to je espresso shot s okurkovým lákem. Tak, Sandro, vytáhni otázku, kterou si Kterou připravil. chceš? Finále, Druhý. dámy a pánové. Tu druhou. Uprostřed Tu myslíš? uprostřed. Uprostřed. Mary, kdo z bachelorek měla nejhorší hygienu? Tak kdo byl prase?
upřímně takovýhle nikdo nebyl. Ne, někdo musel prostě tam být Ne. jako prasátko. Ne. Vždycky někdo nejhorší. Kdo si třeba nečistí zuby pravidelně. Vůbec. Kdo se třeba každý den nesprchoval každý den. Fakt nikdo takovýhle nebyl. Ne, tak se je kafe, to ne, to je taková neutrální, prostě ne. No, jakože sorry, ale fakt nikdo nebyl, no, tak si dám to kafe. Ne, kafe, to se pije. To chceš podržet tu skleničku? ten okurek mám jakoby sníst, jo. Já dej si okurák. No, pořádně. A Na ex. To jsou znojemský. No, a pojď. No jo, aspoň dneska hezky. Hele, to máš místo Starbucksu. Chceš kyblíček? Pojď, kyblíček, chceš? Tak to bylo fakt nejhorší, to jsem nečekala. Ale, hele, Merej, to jako to si zaslouží. Sandro, musíme... Ano, Děkuji. jsi dobrá. Vybíráš teď Sandrovi pochutinku. Tak jo. Já Vyber. chci tu vodku s lososem teda. Jo, na to se těším. jo. Kolik ti přišlo za tvoji největší spolupráci a kým to bylo? Neboj si to říct tu částku. Tak. A nebo si dej to lososa. Tak asi od Kapsikola bylo to 50 000. Co jsi musel udělat? Nic, to už je dlouholetý Nechtěl sponzor. jsi dát tu vodku? Tak to dám jako bonus. Třeba se trošku napiju. To si musí dát to lososa. Prdlaj, že se napij, ty si až to Ne, lososa. nechám si to na příště. Ty jsi dělala koktejl. Její koktejl, hele, tak na Uj, koktejl ne, tak party, ne, dej tohle, to tak. Jak do Sandro, vybíráme. To já se povlím. Tak, jaké bylo za celou dobu tvých vztahů nejdivočejší místo, kde jsi měla pohlavní styk? No, kde jste můžeme říct, jo. Asi takový nejdivnější. To není Jo, moc dobře. zajímavý. Co si pamatuju, tak asi... Nepřijde ti zajímavý, kdo jako pláži. prchal? Jo, tak to je. Jo, jako tohle, to mě zajímá. Zvědavé názory. Určitě to zajímá. V baráku na chodbě, jakože mezi V baráku na chodí. Ale ty Jako lže. v paneláku. Já si myslím, že lže. Měl by si se napít. Já to věřím. paneláku, jo, jo. To je jako nejvíc takový jako divný místo, kde si... No tak a v paneláku, jako si představ, ne jako na té chodbě. No, Načapal vás tam aspoň někdo. Ne, Třeba ale správce. to bylo ráno, brzo ráno, že a sobota prostě 5 ráno po party, jo, s přítelem teda, To se si kterým prostě jsme byli vrzli na strašně chodbě. dlouho spolu, jo, takže to, Strašně co dlouho jsme, spolu. takže to jako by to a jo, dělo se to tam, no. Tak jo, pochutinka bude, chci teda tady tyhle vejce. Ty to schytáváš, kamaráde. vole, Takže počkej. otázečku vytáhni, jaká tam bude otázečka pro Sandra. Koho ze známých influencerů potkáváš často v klubech pod vlivem návykových látek? La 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 la. Tak Sandro, ty to dostáváš teda pěkně. No, toto je A nebo si docela- dáš vajíčko. Ty jo. Jak mám vědět, že ten influencer je pod návykovýma látkama? Podle tvých předpokladů prostě, že je. Tak nebonzuj, dej si to vajíčko. Ty vole, vajíčko, fakt Ale ne. zase to nestojí za tu kauzu, aby ty lidi se rozepisovali, že Sandro No, to podrazil nestojí, no. tohle. Sandro má konflikt, je vyzván do kleše. Ach jo, že já jsem tak hodný. Je to krásný, je to nechci bylo. na nikoho pliv. A to má Nesmíš fakt 100 Sandro let, jo. soudit knihu podle obalu. A celý ale, jo, to vajíčko musí. To není tak hrozný. To já jsem tebe. to říkala, že to jenom tak vypadá hrozně. Dobrý. Jo? Jestli skončím někde na jípce skrz tady toto, tak To jsou ty produkci. Jak to chutná, jak bys popsal tu chuť? To vajíčka? smrdí to, co? vajíčko normální. Jo, normální vajíčko z tohle ty dechový. Čekal jsem to horší. Co to žele by si mohl dát? No, A nebo kafičko, že by si zdala. A co chceš mi vrátit, jakože... Tak, Marim, no, Tři vajíčka. Takže- to bylo to Tak si je nejhorší. užil. Tady Sandro, otázečku, Jaký byl důvod konce tvého posledního vztahu a s kým to bylo? jmenuj a proč. Jmenovat mám. Tak jako prostě to je random nějaký Čech, tak jo, jak to Takže- nikdo nepozná. A to je ten Čech, se kterým si teda provozovala ty Jo. orgie v paneláku v Patře. Jste prostě na chodbě z paneláku. Tak malinko ochutnej teda to žele. Proč? Sandro pořád tady jí, ale Sandro si ho sežere, jako jo. Sandro chytil Já už... to ochutnám. Dostávám hlad, takže já to možná zachlusím celý. Dobrý, ne? Jaký jsou chutě? Popiš to, co jakoby ty prožíváš. Chceš kýbl? Dobrý, přežila jsem to. Mary, jsi šikovná, opravdu. Jsem prostě. A teď mu to může vždycky osolit. Tak pojďme. Bývalý bude nadšený, když tě uvidí takhle v tom. Tak. Tak jo, tady toto prosím, kočičity. 3 granul. To z něho bude tady prostě jako... Kočka. Ne, Yes. otáčím tady tohle stop. Dej mu ten drink, dej mu to opláj, Jo. osol mu to. Kdo z účastníků v kleši měl tajnou dohodu s organizací? Tak na to nevím, tady tu otázku. Takže Nevím, neexistuje, takže super, jsme- takže se budu muset zase napít. Sandro, ty se obětuješ, chlape, ty aspoň, že tě tady dneska máme. Co na to mám odpovědět? A Nic máš se napít. do toho já nevidím tady do těch věcí, Tak takže pojď, super. tak pojď, neboj se to, pořádně loupni si. Fuj. To ne, to je hrozný. Nic není hrozný pro tebe.
Zajist... Ty vole, to je solárý, jak prase. Fuj. Když tak kýbl. Dobrý, ne? Stačilo to takhle? Jo, perfektně, Sandro, vypostala skoro celý koktejl, ale to nevadí, snad zbyde na Mary. Tak se musí se ještě zorientovat na tom, co tu všechno máme. Losos s Lososa vodkou. ti dám. Tak jo. To je ta vodka. No, ale to je něco pro mě, fuj, já nevím, ale jak to sím. Fuj. Nevadí, Sandro, odpustni si klidně tady. Je pravda, že jsi rozbrečela zákaznici v drogerii a vinila si ji z krádeže? Ne, takhle to nebylo. A jak to bylo? Jak to bylo? Já jsem nikoho neobvinovala. My ti nevěříme, to není prostě, no tak se nes, dej si tu vodku. Tak pojď, Mary. A jednoho lososa. Ne, to víš, to musí být dobrý, ježišmarja, já tě závidím. Kouknu. A ještě to zapij hezky. Wow. A nemluv s plnou pusou, to je slušný. Fuj, to je divné, jak nevím co. Hop, ten tam sklouznul, co do toho žaludku? Fuj, fuj. Ještě se napij trošičku. No. Ukáž. A spasíba. Dej mu to čili. No tak zkusíme. Dáme. Já nevím. Tak, Sandro, namířím to na tebe. Jo. Vytáhni si otázečku. Ve které z těchto třech show byla tvá nejhorší zkušenost? Clash of the Stars, Star House, Love Island, tak to asi všichni chápeme, ne? No, pardon. No tak povídej. Tak ve Starhouse tam bylo často problém s erekcí, že u tebe. Ano, no. Jak jsi s tím asi. bojoval, jako s tím prostě, ta Michela tě pořád nějak provokovala, veď? Bylo to náročný, no, Tam je tak jsem vtímaně, tam jak jste byli, hodně jo. používal peřiny a třeba když jsem stál, tak jsem si dal kolem sebe peřinu, aby Jo, to nešlo jo. moc vidět, stejně to šlo vidět. vlastně- Asi Starhouse, tam byla nejhorší zkušenost. Když mi tam dali jednu nejmenovanou slečnu, která nosila kočičí uši, tak to jsem prostě tam Nemáš nemohl rád ty rozdýchat. kočičí holky, jo? Nechodíš do kočičích kaváren? nebo Nechodím tak? právě, A to bylo pro mě někoho náročný. Na druhý jako místo? Tam nebyla žádná špatná zkušenost. A tak musíš to dát jako seřadit. Dobře, tak na druhé místo tam třeba Clash a na třetí Love Island. Island, to byla určitě, tam máš rád, no. Ano, tam to byl Tak a teď, krásný teď zážitek. tam bylo taky spoustu erekce. Tak, připomínám, máme poslední dvě otázky. Jakože reálně Jdeme tohle do finále. bylo nejhorší, to Fakt. espresso. Nevadí, Dám ti skoro jako zmrzlinu. prostě ve Starbucksu. Máš ráda sladký. Další alkohol, hele, ty fakt přijdeš dneska jako opilá domů. Tak, to jsem zvědavý, pak jestli se na pana- tohle povíš. Oj. Kolik máš momentálně teď na svém bankovním účtu? Hele, a je tam aspoň jakoby třeba 6-0, 5-0. Já prostě dám si zmrzlinu. Tak dobrou chuť, tak si zmrzlinku a pořádně. Aspoň jeden kopeček, aby to bylo. Jo. Dej si. 3 lžičky. Fuj, to je nějaké staré pivo, ne? Ne. Jak leželo. Není to starý pivo. Že dej si ještě, pojď. Ještě, jo. A. Dej mu ty granule, ať to sežere konečně už. Ať to má prostě. Ty jí nevadíš furt, ať se rozhodne sama. Ale... Ne, tak Jsi to snad rozumná. neuděláš, ne. No já jsem si říkal, ty jsi prostě A rozumná. co? Znovu mi dá granula. Však si mi dával teďko ty nejhorší sračky. Zmrzlinu, však to bylo nejlepší. Ne, teďko tady tohle stojí. Jaká lež, kterou si kdy řekl, se ti později nejvíce vymstila? Tak. To je hodně soukromá otázka. No, takže Ty nepovídám. Ne, ty dej si lžičku. Stačí jedna lžička. No mysli, no, zasmí to granule. Ty piče, to má. No, pojď, za Mary, pojď. Hele, kolik na tebe kouká, ti podporuje. Sandro. No, Normálně, čo ti... Mě podváděl, že? Žádnou lžičku. No jo, tak to už ti uznáme, Sandro. Jseš fakt borec, teda opravdu si zasloužil být ve 3 reality show. Oj! Až tak je to špatný. Takže Jo, kyblíček byl, jo. dámy a pánové, poprvé použít v pořadu a byl to Sandro. Tak, ty jsi dal taky ty granule? Vidím Jo. správně? Jo, už je nasranej, hele. Nasraný, Vlastně jako jak ten bicák začal brutálně. jakoby trošičku. Jsem nasraný, ale fuj. Dámy a pánové, poslední otázka tohoto duelu. Která influencerka se podle tebe nejvíce přetvařuje na sociálních sítích? Jak už to říká předtím, která influencerka se přetvářuje na sociálních sítích. Ne. Tak si dej taky granul. Jo, tak Jakože jo, mám ne. svoje nějaké asi určitě, Tak si dej- protože ty lidi Ne, poznám Mary. osobně, Seš prostě tak správná vidím, žena. jak jsou v reálném životě, jaký jsou, jací. Sandro, když dáma hovoří, tak nezvratej, neflusej do kyblíku. Pardon, to bylo nutný. Jako, to asi nejlepší rande, které jsem zažila. Kluci. No, tak máš na co A vzpomínat. tohle nikdy nezapomenu. No, Ale tohle- Mary, jsi opravdu správná žena, protože nemenuješ, nechceš podrazit svoje kolegyně. Ne, fakt ne, protože jakoby... Ukazuje to tvůj charakter. Ty jsi to ružičko vyhodila, nebo co? Já nevím, kam jsem to jí dala, taky nevím. Co je to- Jo, to je v tom pívě. Dámy a pánové, vidíme se za minutku u stolu, rozhodí se. Dámy a pánové, pokračujeme.
Mary má svoji poslední ochutnávku dnešního dne. Jsou to ty granule s mlíkem. Tak pojď na to. Nebo tady to můžeš zapít. Nech mě už. Mary. Chceš taky kyblíček? Tvoj, a tam nechci koukat, potom je ten poblitej tvůj kyblík. Pohodě. Co, Ale není ještě jednou, poblitej. Mary, ještě jednou, pojď ještě Jak jednou. ještě jednou, on si dal a ještě vyplí. Sandro si dal za mě i za tebe. Aha. A ty si dala ty za Sandra a nedala si za mě. Aha. Je to úrazné. Já jsem si dala celou lžičku No tak můžeš dát a menší, celou poloviční. dovnitř. To není fér tady tohleto. A jsi dobrá, že jsi to dala. Ne, tak Klobouk helčíku dolů. budeš, Sandro. A teď jako bonus No. můžete vybrat si něco říkala. pro mě. Tak to vím Počkej, přesně. to bylo nejhorší. Ty granula. Ale oni nejsou tak hrozné No tak právě. to, jo? co tady? Ty vajíčka, nebo toto? Ne, to bylo úplně ok. To vajíčko mu dáme. A ta vodka, no ta vodka. Vodka je v pohodě. No tak pojď tady tohleto, no. Jo, se s hezky náma. si ochutnej Můžeš moji granula. lžičku použít, jestli jsi v pohodě s tím. Já bych poprosil čistou lžičku, prosím. No. Dámy a pánové, show rozhodně se u konce. Tak pořádnou se zdá. Moje jméno je David Jordán, je bylo mi málo. ctí být součástí prvního dílu. Kde jsi ještě? Vodu, vole! Hej, ty jsi ani nedal, dej ještě. Oj. Jako ty jsi dobrá, že jsi to snědla. To klobouk dolů. Je to holka z Ruska přece. Jo, prostě na mě fojde. Ty jako děláš show do prdele, to není až tak To hrozný. je slabý moderátor teda. Jo. Lepšího nenašli. Dámy a pánové, my vám moc děkujeme za to, že jste nás sledovali do této chvíle. Je mi ctí, dorazili tyto vzácní hosté. Budeme se na vás těšit u dalšího dílu a pro vás taky novinka. Další díl už je teď, v tuto chvíli na Hero, tak se můžete pustit o týden později na YouTube. Děkuji moc krát, že jste dorazili. A budu Děkujeme se za těšit opět pozvání. někdy zase příště. Hav, hav. Hav, hav. Mňau, mňau. To je nějaký quest. Kolik máš momentálně teď na svém bankovním účtu? Tak řekni jak. Ježiši. Tak tohle je fakt humáč. A víš co, já se napiju. Tak tohle bylo fest hrozný. Takže vy všichni kapela zvrát začím musíš- no to už tam v životě nepůjdu teda. Ty jsi jak červená, že ale úplně, ježiš, Moje oblíbená sexuální poloha, jo? Prosím tě, bude ti dobře zítra. Taťára Makarenko tě v soutěži Miss označila za nezajímavou. Je ona zajímavá? Lepší Já otázku než odcházím. polohu.